Petra Braha. Číslo 5 Tomáš Svoboda. Číslo 6 Martin Matoličky. Číslo 7 Lukáš Čížek. Číslo 8 Lukáš Čeká. Číslo 9 Matias Pakál. Číslo 10 Odměr Vesmíny. 11 Martin Čížek. 12 Tomáš Čeká. 13 David Bér. 14 Jurej Žukovský. 15 Odměr Pětí. 17 Jaromír Hedlík. 18 Matý Bránkaj. 21 Hudo Kunák. 23 Matý Matka. První týmu je Pana Krádor, ten asistenti jsou Petra, Matý a Niko. Jako rozhodčení jsme za postup byli určení pan Mary Perner, pan Petr Hrýček, je komisařem za Českou basketbalovou federaci, je pan Josef Matějíček. Písek. Hold on, sir.
čiže pět slovenek na Ďurka. První chyba hráče, první chyba týmu. Nebudeš dělat právě, tady jsem to zmáčnul, tady je to nahrávání, vidíš, červený, i tady jenom držím. A nic nejdělám, počkej. A jenom držím, a nic nedělám. Tady to. A to je stop. Zmáčnul. A vidíš? Zkusíš ty. Jde se na nás, jde se na nás. Čekaj. Tak. Sedni si, sedni si. Posun se sem. Tak. Super, a nic se nemačkat, jednou to otáčeš, jo? A já udělám pár fotek a vrátím se. Još da ti režem. Ahoj, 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 ahoj.
Ten je velký, ten nestavuje, to se musí nastavit. Come on in.